Já jsem to vypravila mámě, jak si tam přiběhla v tom Staňkově. Jak si měla tu frontu. A Silvestr paráda. Tak na toho budoucího Silvestra, Jo, to je to. to je jedno. A jdu tam. Na ty první. Nevadí. Do dna se řeklo. No. Jak na to? Dubna. To je pštrusný. Víš to říct? Co? Jak na novej, tak po celej. Víš, co na to kyrky? A na to jazyčísko. To je strašný. To mi musela vykládat celý celý život. Celý svět. To budeš vykládat. To je pštrusný. Americký. Ne. No, by to taky bylo, ne? Jo. Jo. Tak to bude vypadat, že bychom alkáči, asi ne. Wow. No, víš, co jsem si včera vytrhla? To mekáči, protože bych tam nejhepinila. A v tom jsem si zhledala. A na tom hepinila ty krabičky, to ten je limán. A jsem to vytrhla a mám ho doma. A to jsem zase trvala málo. Jeli má. Tu písničku je Liman. No. Aha. Někdo si to vemte. Já tam jdu přepnout nějakou. Jo, když tak tam můžu dát francouzsky, to by bylo super. Víš, americký úsměv? No, jedu, ne? American smile. Já nesnáším amíku, nebudu se jako meni smát. Víš, jak to smějí, kapička, z toho. Co to pod tím? To je velmi dobrý. Máme tady. No já vám to pak pustím na YouTube, to